Zdravím všechny diváky, divačky a především fanoušky buď této herní série, nebo obecně Harryho Pottera. Vítám vás u další části z Harryho Pottera a relikví smrti. Jak vidíte, je to vlastně začátek druhé hry, protože stejně jako film, tak i hra byla rozdělena na dvě části. Tu první a podle mě výrazně horší část máme za sebou a teď bychom se mohli přesunout do té druhé. A myslím, že by nás to mohlo bavit o dost více společně, jak vás, tak mě, protože upřímně tenhle druhý díl se alespoň trochu snažil. Jednak mu strašně pomůže to, že se samozřejmě odehrává v hodně známých částech Bradavického hradu a podobně. Další věc je to, že přeci jenom i ten gameplay tady došel trošičku ke zlepšení. Myslím, že to pocítíte sami, že je tady drobná změna oproti tomu první části. No ale nebudu to protahovat a pustíme se do pokračování. Minule jsme vlastně skončili v Lasturové vile. A co pak nás čeká teď? I need to get inside Gringotts Bank, into one of the vaults. It is impossible. Alone, yes. With you, no. The Sword of Gryffindor is my price. Griphook, you'll be under the invisibility cloak with me. There'll be a Horcrux in the Lestrange vault, Ron. We find it. They were one step closer to killing you-know-who. Hermione, how do we destroy Horcruxes if we give Griphook the Sword of Gryffindor? It's the only way he'd help us. Besides, he doesn't have the sword. Yet. Ready? This Polyjuice potion won't last forever. I hope Harry knows what he's doing. Madame Lestrange. How may I help you today? I wish to enter my vault. Would you mind presenting your wand? And why should I do that? They know Hermione's an imposter. They've been warned. Imperio! Very well. If you will follow me... What's that? Up ahead! We should have known! Griphook, what is that? Hermione, Ron, you both look like you again. How? The Feast Downfall. It washes away all enchantments. What the devil are you all doing down here? Guards! Imperio! We shall meet you at the vault, Harry Potter. Griphook and Bogrod will take the direct route to the vault. We'll have to find another way down. Nevím jak vy, ale já už z té cutscény měl pocit, že byla udělaná alespoň o trochu lépe. Myslím si, že už jenom tady ten pohyb té kamery je trošku takový reálnější. Ty kouzla vypadají líp, není to tak rozmazané, jako mi přišla ta předchozí hra. Jako mírný posun tu je, neříkám, že tohle je skvost videoherní tvorby, ovšem rozhodně je to lepší než to, co jsme měli předtím. My se musíme každopádně dostat k Lestrangeovým. Massive.
OK. To máš asi pravdu, Ronalde. Musím teda přijít ke dveřím, ty se nám otevřou. Vím, že potom nás tady čekají takové pasáže, které samozřejmě zase budou akční a takhle, ale už je to prostředí aspoň trošku příjemnější v tom, že to místo si dokážeme trochu představit. Třeba tady tohle vypadá fakt jako docela pěkně. Ty trezory vypadají jako dost podobně tomu, co jsme měli možnost vidět třeba v prvním díle. A tady nějací návštěvníci si přišli vybrat nějaký ten cash. Tu jo, nemají se špatně evidentně podle obsahu toho trezoru. Zlé to nebude. Musíme je teda zlikvidovat, než zvládnou upozornit ostatní. Tohle tady funguje teda úplně stejně, že musíte prostě zamířit a útočit. Nějaká kouzla bychom tu měli mít na výběr, ale teď si nejsem jistý, jestli... A takhle. Stupefy, Expulso, Expelliarmus a... Ano, to jsou asi zatím všechny, co máme, možná jich ani víc nebude. Takhle je Protego, no, takže vidíte, trošku se nám i tohle změnilo a hlavně jako je to pohodlnější, to ovládání není tak krkolomné teda, jako, když to srovnám s tím, jak to bylo předtím. Ještě, že tohleto kouzlo, které se učí v prvním ročníku, používají u Gringotových, nebo tak, nepoužívají, ale jsme schopní jenom díky němu to takhle vyřešit. Počkej, já se musím schovat. Myslím, že mě neviděli. Výborně. Zatím nám to vychází. Aha, tak ne. Takže si trošičku zabojujeme víc, než jsme chtěli. Jako samozřejmě furt je to Call of Duty, ale to je jak to, že se takhle netrefuju. Jo, to když moc rychle za sebou kouzlíte, tak se vám zvětšuje nepřesnost. Aha, tak aspoň něco tady dává smysl větší, že jo? Nemůžete to tak spamovat, musíte tu být opatrnější. A Expulso je teda... To je teprve kulometík. To je teprve zbraň. Tak jo. No, tam už je asi naše místo určené. Takže už to nemáme daleko, ale myslím, že ještě nás tady pár lidí překvapí. No, já jsem chtěl jít do kavru, ale nějak jsem to nestihl. Aha, to jsem si fakt nevybral dobré místo. Dobré. Jo, počkej, on je tu ještě tenhle vlastně. Tohle je možná účinnější, to Expulso, bych řekl. Nebo mi to možná přijde. Dobrý. To by bylo. Hermionko, prosím, otevři nám další bránu. Děkuji ti. No, to je asi pravda, že tady moc lidí nechodí běžně. Přece jenom takhle dobře. Chráněný trezor nemá jen tak někdo. Ok, Protego můžu tady využívat i za chůze, což je teda dobrá věc. Je vidět, že nějaké ty rány tím jakoby projdou, ale jinak je to docela účinné. Tak já jdu za váma, hoši. Dobrý, ten to má za sebou. A co ty? Taky. Tak to se povedlo. A tamhle přichází další skupina. Dobrý den, pánové. Příjemnou službu v pracovní době přeju. Tohle mohlo trochu bolet, omlouvám se za to, ale potřebuju se dostat až k dráčkovi, víte?
Tak. To se povedlo a už je to jenom kousek naštěstí. Takže se můžeme vydat asi tudy. Aha. Ne, tak se máme vydat tudy, se omlouvám, jsem se... Aha. Sorry, mate. Honestly, Ron, it's no use, Harry. We'll go on ahead. See if you can find another way down. No, tak vidím, že tu cestu, co jsem si vybral instinktivně, jako ne, že bych tu hru už jsem samozřejmě někdy si hrál, ale že bych si ji takhle pamatoval, to ne. Jo, počkej, já mám jako na tomhle tom zůstat. Aha. Takže to nebyla špatná možnost, ale vidím, že je stejně slepá ta cesta, takže ono to asi dopadne tak, že se propadneme dolů, nebo se skočíme, nebo něco. No samozřejmě, že vám můžu pomoct, když už jsem je tady všechny tři předchozí zlikvidoval. Ty nevděčnice jedna. Do hlavy. To nevyšlo teda. Ale po němu, že? Teď jsem se krásně minul teda. Jo, sakra. Ještě, že mám tak tvrdé kosti. No tak. Potřebuju zase v uvozovkách nabít, abych byl přesný. Tak, to vypadá, že proběhlo úspěšně. Ale ještě tu nějací další zaměstnanci jsou. Chudáci, oni za nic nemůžou. Oni si myslí, že my to tady jdeme vykrást pro nějaké opravdu zlé účely. Třeba. Nebo taky ne, oni vlastně vědí, že jsem Harry Potter, že jo. Teď už tady dole. Teda, možná mě nepoznají, já přece jenom jsem docela neznámá postava čarodějnického světa, ale tak asi bych. To je super, jak to létá všude, jenom ne do něj. To je úplně boží, teďka tady tento efekt. Jako říkám, je to furt to samé, víceméně, ale udělané o trochu lépe, no. A tady je to, tady je ta pasáž, o které jsem mluvil, že to tady bude Hermionka trošku déle otevírat. To si vzpomínám. No tady to mají líp zabezpečené, no. Jak utíkají úplně stejně všichni. Takový zvláštní pohyb. Jo, počkej, my musíme chránit Hermionku. Oni nám kouzli na Hermionku a to se nemá dít. No vidíš, tohle je povzbudivější než v minulém díle neustále si stěžovat, že jich je moc. Takhle mu říct, že je rabiš. To je daleko lepší. O, už se mi trochu porouchaly mířidla, teď už to bude lepší. Ještě jednou? Ne? Tak ne. A aspoň tady taky nepřetahují ty části zbytečně, v minulém díle jste toho tam měli takovýchto částí hodně. Tady to trvalo jenom pár vteřinek to bránění, tak doufám, že to takhle bude fungovat i dál. Ale tady to ještě vypadá na nějaký souboj, protože jsou tu kryty. To pak člověk hnedka pozná. Zajímavé, že s tím počítali, že tady budou jako v budoucnu fajtit, že tady ty kameny tak nechali. Třeba tenhle uprostřed jako... Aby ty vozíky nemohly jezdit, ten je teda výborný. A nebo to funguje jakože, aby opravdu nemohly jezdit, jakože to tam je schválně, já nevím, ale smyslu mi to moc nedává. Jau, kde je? Tady, aha. Ten mě málem dostal. Tak, jdu doufám dobře a myslím si, že určitě, když se tu teďka zjevili nepřátelé. Ale však na mě neútočte, já vám nic nedělám, já jsem hodný kluk. Já jsem teprve, no, měl bych být pořád školou povinný. Já jsem takový čaroděj školou povinný.
To byl taky Seroš, že? Čarodějnice školu povinné, tyjo, to se... To jsem ale neviděl minimálně 15 let snad, já nevím, nebo já nevím jak dlouho. No, je to tady zahulené. Já jsem myslel, že už je zakázané kouření ve vnitřních prostorech. O, jsou tady draci. Jsou tady opravdu draci, to by se Hagridovi líbilo. A to přitom nemá rád teda vozíky. No, no vidíš, to je přesně pro něj, to je takový trezor, to je přesně pro něho. Nejede se tam celou dobu vozíkem, jenom se spadne. Tak, my to musíme proběhnout tak, aby nás netrefil tím ohněm. Což určitě nebude žádná sranda. Tady to aspoň dává smysl na rozdíl od toho jednoho levelu v jedničce, kde ten drak byl teda taky, ale... Ale tam to fungovalo trošku jinak. Tam jsme byli v jakémsi podivném místě, schovej se! Dobře. Počkej, jako já můžu teďka už... Jo, dobrý, takhle, aha. Chápu, já jsem ho měl odlákat preč. Vyšlo to. Deal, Griphook. I said I'd get you in. I'd never said anything about getting you out. Any ideas of mine? I saw Voldemort. He knows we're hunting Horcruxes. You let him in? Harry? I can't always help it. Look, there's a Horcrux at Hogwarts, something to do with Ravenclaw. We have to go there. One problem. Snape's headmaster. We can't just walk in. We'll go to Hogsmeade, to Honeydew's. Take the secret passage in the cellar. No tak se nám povedlo získat další vitál. To je rozhodně důležitý krok v našem, nebo v naší cestě za zničením pána zla. Musím říct, že jako, nebo už jsem to říkal na začátku, ale myslím si, že i tady to bylo vidět, že prostě ty cutscény tady prostě nejsou tak odfláknuté, jo? Třeba ta cutscéna s tím drakem nevypadala reálně za mě vůbec špatně. No a teď jsme na úplně jiném místě. A jak vidíte, získali jsme novou schopnost a to je právě to přemístěvání, což je asi nejtaktičtější věc, stejně jako v minulém díle byl kouzelný plášť. A jak se to dělalo? Oni nám to určitě vysvětlí, když je to nová schopnost, ale mám pocit, že se to dělá jedním, ano, takhle. What's that noise?
To bohužel ano. To znamená, já nevím, jak se to jmenovalo, kvílivá kletba, něco takového, že nás to vlastně, to co je prozradilo, tím, že se vlastně objevili na ulici posetnění při zákazu vycházení. To by teďka potřebovala naše vláda. Nebo tak, já bych jí to nerad dal, ale oni se svým způsobem, jak se to snaží tady držet, nebo v době, kdy to natáčím, kdy to video vyjde, tak tam by se jim to určitě hodilo. Takováhle kvílivá kletba. Teď musí ho využívat jenom městské strážníky, čověče. Toto jsou vlastně, nebudu je parafrázovat ze smrti Eddy, to by, to ne. Pojďme od toho pryč, věnujme se tady. Chtěl jsem říct, tady to ani nejsou smrti, to jsou zase nějací labkové nebo co. Ale tohle je jako fakt, tady to přemysťování je docela super. Můžete ho používat taky docela jako často. Myslím, že nemá nějaký obrovský cooldown. Se možná trošku škoda, že třeba aspoň tu ten neviditelný plášť tady teda nezachovali, to si myslím, že tu není. Ale tak jako myslím si, že pořád je tady zlepšení, no. My se chceme teda teď momentálně dostat do medvědího ráje, ale to nevím, jestli se nám úplně podaří tady, pokud nás bude tady potkávat 350 nepřátel. Tady myslím, že je to tak, že ten štít můžete postupně prorazit, že postupně mu ubývá síla. Aha, jo, kouzlem Expelliarmus se toho tady můžu zbavit, což teda za stolik smyslu nedává, ale každopádně, když to funguje, tak to tak budeme používat, no. Počkej, jo, on je tady vedle mě. On si tady prostě stoupl půl metru vedle mě a ale útočil na Ronalda. Tak. Počkej, tak mi pošleme tam jedno Expelliarmus. A ten už to má za sebou. Ten taky. A je klid? A ne, ještě tady je kolega. Ale to už by asi mělo být všechno. Tak Hermionko, otevři nám, protože já určitě Alohomora neumím. No, to asi jo, asi se jich tady ještě pár ukáže dokonce. Téhle té cestičky k medovému ráji. Tohle jsou tři košťata? To asi ne, tady můžeme vidět, tyjo, tam je to, ale vypadá to teda dost spoře, chudě, nevím. Tady je docela příjemná hudba. No, Snape a zařadit to je fakt. To bych nechtěl ani kdybych si teď momentálně nemyslel, že je to jeden z největších podporovatelů Voldemorta. Vlastně to jsem neměl říkat, to kdybych řekl, tak o mě okamžitě vyjou. Tyjo, počkej. Ti dva jsou nějací ostří, ti dávají dobrou čočku. Možná by si to chtělo popřemístěvat blíž. A já jsem chtěl tady za ten... Tak. Nějak se mi je nedaří zlikvidovat, čověče, já tam asi fakt musím se dopřemístěvat. Jau! To ale bolelo. Jau! Tak sakra, co se po mně teda chce?
tak odsud jsem je mohl odprásknout a odtamtud ne, nebo jako jak to bylo? Nebo to fakt jsem jich dal jenom málo rán, mně to přišlo jako, že jsem prostě musím. Kde jsou nepřátelé? Tady nahoře? Ne, tudy. Už jdou po nás. Takže musíme jít i my po nich. Počkej, na tebe máme Expelliarmus. A kulomet taky. Nevím mě, co to je, jestli to M4 AKčko, nebo jak to Harry má. Je to všechno opravdu, Ronalde? Ne, ještě se tam fajtí, ještě jim musím jít pomoct. Aha, ještě tolik jich tu je. Já myslel, že tu není nikdo a... A najednou takováhle druhá vlna. Jo, ještě třetí vlna. Tady je to jak Gears of War v hordě. Šup, hotovo? Všechno? Můžeme jít dál? Děkujeme. Já bych si docela dal totiž nějakou šumivou bzučivku v medovém ráji. Když už teda nemůžu ten výborný máslový ležák. Počkej, oni jsou... Jo! Já jsem byl asi trochu rychlejší, než jsem být měl, protože oni jsou tady... Jejda! Naštěstí moje hůlka jede na těžkém rapid fireu, tak je to v pohodě. Jau, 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 jau. Tady můžu být teoreticky i nepřesný, jak jsem tak blízko. To funguje i takhle. Teď jsem se dostal teda do zajímavé situace, jak jsem vyběhl takhle ven. Té hře se to úplně nelíbí, přijde mi, že tady dropuju FPS, když jsem blízko nepřátelů. Tyjo, to by opravdu ten v těch bradavicích nezjistili, kdyby byl v prasinkách takovýto fight, jo. To by jako na to by fakt nikdo nepřišel. Bez šance. To jako na to by nikdo nikdy nepřišel. No nic. Teď musíme prolézt tady něčím obydlím. Komu to tady asi mohlo patřit? Je, tohle je pěkné náměstíčko. Už jsou na něm mají návštěvníci, nějací turisti asi zřejmě. Kde je vás víc? Tady. To jsem si říkal, že jich tady nemůže být tak málo. Tak ale myslím, že... Tady ta obtížnost jako je snad... O, počkej, my můžeme využívat... To ani nevím, jestli jsem používal tehdy, když jsem tu hru hrál, ale my můžeme... Jako když je někde louč... O, tak to jsem ani nevěděl, to tady funguje jako... Tady to aspoň na rozdíl od těch sudů dává trošku smysl, no, nebo jako ty nádrže s benzínem ve hrách. To by určitě kouzelník mohl takhle zvětšit ten oheň, jakože... To si myslím, že by dávalo, že to dává větší smysl, než když je to ve střílečce teda tohleto mimochodem, ale to je tak možná jediné oproti tomu, tomu jak to kouzlení má fungovat, já sakra, tak tohle byl těžký ambush. No, ještě že utekl, jinak by to dostal hnedka zprvé, jako tady ten kolega. Jo, počkej, on se tu objevil další. Co když chci tady, nahoru? Můžu tudy? Můžu. Asi jsem se jich všech nezbavil. A počkej, já potřebuji Hermionu, aby mi otevřela dvěře. Tak já využiju tady té lampičky. Děkuji. Můžeme dál? Můžeme dál. Už se nám tu ty dveře otevřely sami, aha. Takže jsem to musel prostě jenom vyvraždit. Tak, tohle je další místo, které vypadá jako krásné spawning. Tak, pojďme sem. Teda. No to musí určitě Hermiona otevřít a teď se tady budou spawnovat nepřátelé. Jo. To jsem čekal. Jde vidět, že už tu hru trošku znám. Že jsem teď nedávno dohrál její první díl.
Ovšem, jako upřímně, je to, není to tak zmatené, jako ta jednička, jo, tady fakt říkám, jako, i tady, i ta mechanika, že vlastně nemůžete útočit úplně bez hlavě, je docela fajn. A já jsem tu hru tehdy hrál na nejtěžší obtížnost a to mi věřte, že jsou pasáže, kdy v té hře budete i docela trpět. Až jsem byl překvapený, třeba finální souboj této hry nebyl vůbec jednoduchý. Musím říct. A i některé jiné pasáže. Tak, Hermiona to zvládla, takže můžeme jít dál. Co se děje? Jej, další jsou tady. A já jsem málem zůstal pěkně na očích. To ne. Pojď, dobře. Dobře, jdeme se sem schovat. Oni na nás půjdou vlny nepřátel opět. No dobrá. Z toho teda nemám žádnou radost, protože to asi nebude žádná sláva tady se bránit. Mě by zajímalo, kolik jako čítala armáda smrti jedů. To se jako v té hře asi nedozvím a už vůbec ne, protože jsme se to nedozvěděli ani nikde jako úplně v tom příběhu, kolik vlastně jako, že samozřejmě nebyly to jenom smrti jedí. Kdo jako za Voldemortem stáli. Spousta těch lidí třeba na ministerstvu, že to jako nebyli smrti, jedině prostě věřili tomu vedení, které tam bylo, i když třeba tušili, že je jako Voldemortovo, to prostě taková doba, jestli je to kouzelnický svět, nebo by to byl ten náš, tak by fungovala asi dost podobně. Ale jejda, a my tady ale neumíme nějak to, ne? Umím tady nějak... Jak to? Aha. To se tady nedělá. To se tady dělá samo v kacéně. Fools! What were you thinking coming here? You're Aberforth. You're Dumbledore's brother. Do you have any idea how dangerous it is? Your brother gave us a job to do. We need to get into Hogwarts tonight. Ariana, you know what to do. Mr. Dumbledore, thank you. Vím, že konec tohoto dílu je tak trošičku ustřižený. Je to proto, že další cutscénu bych chtěl nechat až do dalšího dílu a to proto, že přeci jenom by to lépe navazovalo, protože pak bych musel absolvovat nějakou jednu pasáž, zasekat scénu, už by mi to nevycházelo, tenhle díl už přece jenom má kolem půl hodinky, takže až příště se společně podíváme skutečně do Bradavického hradu. A já doufám, že se tady opravdu společně uvidíme u dalšího videa, a to buď u tohoto let's play, anebo samozřejmě u něčeho dalšího, co tady doufám brzy vyprodukuju. Já doufám teda, že se vám tohle video líbilo a že teda se společně setkáme na začátku další části příběhu Harryho Pottera a relikví smrti.